Schritt zurück. Ich will erst mal durch. Října budou mít letoví dispečeři skutečně napilno. Na letišti Model City Znojmo v Hlubokých Mašůvkách je už nyní hlášena zvýšená hladina letového provozu. Přesně ve 14 hodin zde odstartuje Drakiáda Rádia Blaník. Čeká vás nejen tradiční pouštění draků, ale navíc i ukázky letů s unikátními modely letadel. Tak přijďte za námi, těšíme se na vás. Vstupné se samozřejmě neplatí. Drakiáda Rádia Blaník. Sobota 6. října od 14 hodin na letišti Model City Znojmo v Hlubokých Mašůvkách. Thank you.
výborně. No a ten čtvrtý obrázek je od Verči Slonkové z Brna. Výborně, no teda, takže Verča, další létající talíř. Takže zatím gratulujeme. No a přátelé, už za chviličku se budeme věnovat tedy, jak už jsem slíbil, právě těm modelům. Takže si na to počkejme chvilinku. No a my určitě ještě dáme za chviličku prostor všem těm, kteří třeba ještě nedostali žádný speciální dárek, ale třeba nemají ani draka, ale třeba umí hezky zaspívat. Je tady někdo takový, aby jsme si to ještě doladili nějakou takovou kulturní vložkou? Plně nakonec, máme tady zpěváky, máme tady zpěvačku, ještě někdo se najde, jako jedni z posledních, připravíme teda ještě nějaká CD. No tak jo, tak nejdřív tady slečna, musíš se otočit na ostatní, jo? Já ti předám mikrofon, řekni, jak se jmenuješ. Výborně, takže Nikolo, předávám slovo a jdem na to. Běžela ovečka hore do kopečka, běžela ovečka hore do kopečka, za ní beránek žalovat na zámek, nežaluj beránku na svojí galánku, ona ti uvíje květneček zvánku. Musíme zatleskat, to je jasný. Takže, dárek. Thank you.
Yeah, watch it.